že vše připraveno na start rozvíčáři Velké Opatovice. A první start v pořádku. Pěkný koš, pěkný byt základny. Trošku problém s náběrem, ale to se podařilo také spojit, takže budou tam jde dopředu ze stroje. Bečkař měl do času se rozhodl své místo, rozdělovač taktéž, takže uvidíme, co proudaři, trošku problémy na levo s proudnicí, ale proudnice tam je, tak uvidíme, jaký výsledný čas to bude a bude to čas, který má hodnotu 21.32.